Ochutnávka místních vín, společenský tanec a vystoupení krále rock'n'rollu. Obecní ples ve starém Podvorově letos nabídl opravdu velmi pestrou zábavu. Společenský večer zahájili svým vystoupením žáci místní základní školy. Ti se do zdejšího kulturního života zapojí pravidelně a velmi rádi. Vlastně nacvičujeme každoročně, protože na Podvorově jsou vlastně tyto dva plesy, rodičovský a tady ten obecní. A každý rok si vybíráme nové téma nebo nový motiv, záleží, jaká je sestava dětí, anebo jaká jde zrovna pohádka, nebo co je populární. Jak dlouho jste s dětmi nacvičovali před tančení a jak jim to šlo? Tak my jsme začali vlastně po Vánocích, po novém roce, měli jsme na to měsíc, tak každý den tak hodinku. Zprvu je to vždycky takové složitější, ale já myslím, že byli šikovné, že se jim to podařilo. Děti kterých ročníků, kterých tříd se zúčastnili při tančení? Máme tam od 2. do 5. ročníku, vlastně výjima prvňáčků, tak ze všech ročníků, co máme ve škole. Obecní ples je pravidelnou součástí zdejší plesové sezóny a příjemnou tradicí, na kterou se všichni hosté každoročně těší. Co vše nabízel program 8. ročníku, nám prozradil starosta Ivo Padalík. Program, jako každý ples, většinou je přetančení dětí základní školy. Potom samozřejmě bude vystoupení Elvise Presleyho, takže taková spíš novinka na zpestření, takže trochu rock'n'rollu. Hrají tam dechová hudba Vecenoviáci, tady cymbálová muzika Malina, takže myslím si, že ještě potom bude ještě další program, samozřejmě slosování tomboli, solo a nějaký taneček. Jak jste spokojen s účastí? Tak účast je od roku čím dál tím větší, takže jsme spokojeni. Já myslím, že to děláme pro občany. A myslím si, že ten program je kvalitní, jak dechová hudba, tak i cymbálky, ochutnávka vín, guláš, prostě já myslím, že všechno, co k tomu patří. Jak dlouho trvá příprava, kdo všechno se na ní podílí? No tak, příprava samozřejmě, musíme nazbírat nějaké vzorky vín od kamarádů, z vinařských spolků a tak dále. Děvčata na tím stráví minimálně týden dopředu, takže opravdu já už jsem takový spíš jenom koordinátor, spíš veškerá práce na nich. Jak už nám řekl starosta Ivo Padalík, účast se s každým dalším ročníkem zvedá, což svědčí o oblíbenosti této akce. Mně se tady líbí moc, děkuju za optání, je to tady skvělé, každý rok. Co máte na plesech nejraději? Asi tu atmosféru a to, že se vidím s lidma, s kterýma nemám možnost se potkat celý rok. Tož já tak moc plesy nenavštěvuju, ale jako na ten obecní chodím pravidelně. A jak se vám to zatím líbí? Zatím to vypadá pěkně. Jenom chci říct, že se jim tady líbí tak jako každý rok. Jako. Jsme tady místní, je nás tady tak akorát a je to náš ples, je to perfektní ples. Vrcholem plesu bezesporu bylo vystoupení imitátora krále rock'n'rollu Elvise Presleyho. V jeho podání tu zazněly jedny z největších hitů své doby, které roztančily většinu z přítomných hostů. Stay.